Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od Slzičky srdíčkové. Slzička je krásná princezna, která prodělala revizi zoubku. Prodělala ji včera. Má jít s novou sondičku, protože ta revize zoubku byla docela zásadní. Včera po zákroku, když uplynul určitý čas a už mohla jíst, tak jedla. Dneska se k tomu moc nemá, ale my s tím vždycky počítáme, že to není jednoduchý. A řekneme si o Slzičce více. Ona je to holčička, která pochází z blízké vesnice. Přišla v rámci kastračního programu. Tam se přitoulila do jednoho místečka, ale zjistilo se, že Slzička už byla v minulosti kastrována. A ona přišla nemocná. Měla výtoky z čumáčku. Diagnostická laboratoř zjistila virobakterii. A my jsme opravdu měsíc kočičku léčili, než jsme mohli vlastně dojít k tomu, že byla pořízená revize zoubků. Ta revize zoubků byla docela zásadní, protože ona měla odhalený kořinky. Ono to tak nevypadalo zpočátku. To vypadalo, že to bude jakoby trošičku se sundá zubní kámen, ale bylo to trošku zásadnější. A pokud nebude holčička dneska jíst, tak dostane sondičkou, ale tváří se milé, přívětivě a tak dále. A je to kočička, kterou budeme do budoucna nabízet do nového domova. Je to mazlidýlko, je to mazlivá holka a rádi bychom jí ten nový domov určitě našli. A opravdu, opravdu musím říct, že po tom zákroku samozřejmě to bude mít svůj vývoj a tak dále, ale zatím se to zdá všechno dobrý, takže uvidíme, jak budeme pokračovat dál. Budeme vás každopádně informovat o nádherné Slzičce, srdíčkové, krásné, náramné kočičce, která je úžasná, mazlivá, milovaná a tak dále. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.